dle čeho soudíte, že tedy v demokracii, nebo že demokracii reálně nemáme, abych vás zacitovala, ale žijeme v oligarchii. Tak to jsme jako my voliči, novináři, politici, soudci, to jsme všichni poslušné loutky nějakých oligarchů, nebo jak to máme chápat? To je jednoduché. Demokracie je nějaký ideál, ke kterému se přibližujeme. Demokracie to není jenom o tom, že jednou za 4 roky někam hodím nějaký hlas. Podívejme se, voliči je předložena nějaká sada alternativ. Jak ten volič ale může ty alternativy ovlivnit? Založit si vlastní politickou stranu. Na to je potřeba obrovský finanční kapitál. Proto vidíme, že do politiky, do té vrcholové politiky se čím dál tím častěji dostávají jenom podnikatelé. Jo, to jsou lidi jako pan Babiš, jako pan Okamura, anebo nejnověji i jako pan Reichl. Jo, ti jediní mají ten finanční kapitál k tomu rozpumpovat prostě tu stranu, mít ty marketingové mágy, kteří jim zajistí ten dosah do těch médií, kteří jim zajistí dosah doopravdy k těm lidem. V tom je ten základní problém. Občan, řadový občan, reálně nemá hlas. Nemůže se jen tak dostat do médií. My tady máme tady milion lidí v chudobě. Tito lidé nejsou nijak reálně zastoupeni. V poslanecké sněmovně není jediná levicová strana, která by o tomhletom nějakým způsobem soustavně mluvila. Máme rekordní, opravdu rekordní rozdíly v příjmech. To nikdo neřeší. The Economist vydal tento rok vydal statistiku, že jsme na 2. místě v takzvaném klientelistickém kapitalismu. Hnedka po Rusku. To znamená, že tady máme oligarchy, lidi, kteří zbohatli díky svým kontaktům, které mají na lidi ve státní správě. Ne díky nějaké svojí údajné píly, ale prostě díky různým kamarádíčkům, které tam mají. To doopravdy není demokracie. Čím víc se ta hospodářská situace zhoršuje, a ona se zhoršuje, tím víc rostou tyhle ty příjmové rozdíly a tím větší je moc těchto nejbohatších jedinců na úkor běžných řadových občanů. Tak, ale pojďme k tomu klientelismu. Můžu to zareagovat? je zajímavé. Ten klientelismus. Tady pan Joch zmínil teda ty prezidentské volby. Dobře, tak na jedné straně byl oligarcha Babiš, na druhé straně byl pan generál Pavel. Já mám seznam všech oligarchů, kteří pana Pavla podporovali. Martin Hájek, 21. nejbohatší Čech. Dalibor Dědek, 59. nejbohatší Čech. Ondřej Fritz, 91. nejbohatší Čech. Všechno podle žebříčku do Forbes. Nezapomeňme například velkého vlivného sponzora pana Jana Sýkoru, který byl nedávno odměněn honem v Lánské Oboře za 700 000 korun. Jestli tohle to není oligarchie, tak já doopravdy nevím, co to je. Jak jste citovala ten 10% pokles oproti volební účasti 21, to je jako velmi alarmující číslo. Takže to je jako boj občanské společnosti. To není nic nového. Americký politolog Sheldon Wolin už v roce 2003 přišel s konceptem obrácené totality, kdy tvrdil, že nadvláda korporací vede k tomu, že lidé se stávají apatičtí. Jo, když vidí prostě, že každé volby někoho zvolí, ale politika zůstává pořád stejná. Klíčem je v tom, aby občané začali být prostě více aktivizovaní. Prosím, ale je nebezpečné a aby tomu se říkat aktivně starali o politiku, aby do té politiky protože vstoupili. už to, že tady sedíte a vyjadřujete takhle velmi kritický názor, už to je přeci svobodný projev, už to je projev té svobody, kterou jsme v roce 89 získali. Ano, protože jsme v nějakém veřejnoprávním médiu, které je sice kritizováno, ale je veřejnoprávní. Kdybych něco takového napsal jako článek, tak mi ho třeba asi v nevydají. Nevydají mi ho, nevím, v Blesku, nevydají mi ho někde v nějakém tom časopise, který spadá pod ekonomii pana Bakaly. Celý ten dezinformační útok je snaha vlastně odvést tu veřejnou debatu směrem mimo schopnost rozhodnout se o vlastní obraně. Já nesouhlasím s tímhletím vnímáním, že dezinformace je něco, co přichází zvnější. Jo, ty podmínky pro tu nedůvěru, ty jsou tady zavnitř. Ten důkaz v tom Německu je teď podaný. Ten důkaz v tom Německu dost výhodný biznis, tyhle ty jako dezinformace. Ten důkaz v tom Německu je vozovat. Dobře, ale pane Prokope, vy mluvíte o tom, že vlastně je omezována svoboda slova a že v tom smyslu, že právě tady je nějaký oficiální názor a kdo ho nezdílí, tak potom je považován jako za dezinformátora. Stává se z toho nástroj politického boje, že když člověk řekne nějaký názor, který neodpovídá tomu mainstreamu, tak je automaticky onálepkován jako dezinformátor, ruský, případně čínský špion. Záleží, koho vnímáte jako větší problém, jestli Rusko nebo Čínu. A to mi vadí, že se z toho stává nebezpečný nástroj politického boje. Třeba kdy takto člověk může být
onálepkován. Podívejte se, já jsem svého času třeba napsal takový text, který vycházel z jiných jako prestižních článků, kde jsem se zabýval možností české vojenské neutrality. Tento text mi nebyl publikován jistým novinářem na jistém internetovém médiu, protože prý podle něho porušoval bezpečnost České republiky. To je přesně ten princip, co mi vadí, že někdo učiní unilaterální rozhodnutí, někdo bez potřebných odborných znalostí, bez potřebného, řekněme, nějakého veřejného kapitálu, kdo učiní rozhodnutí, co smí a co nesmí vyjít, bez jakékoliv veřejné odpovědnosti. Já nesouhlasím s tím, že kde jaký server si může sám rozhodovat, co tam smí a nesmí vyjít. Vemte si ty velké sociální sítě jako Facebook, jako X, ty v podstatě privatizovali ten veřejný prostor, to jsou teďka ty velká fora. A my se nemůžeme jenom ohánět tím, že je to soukromá společnost, oni si to můžou regulovat, jak chtějí. No nemůžou, musí podléhat nějakým obecným principům. Pan Hudeček. Já chci jenom říct, že v té situaci, o které mluvil tady pan Prokop, kdy opravdu v společnosti hodně rozhodují peníze, představa, že může vzniknout mimo ten prostor řízený penězmi, mimo ten prostor, který je ovládaný těmi financemi, něco nového jenom na základě nějaké brilantní ideje, řekněme, je buď falešný, pak je otázka, jestli je to misinformace nebo spíše desinformace, anebo přinejmenším naivní. Prostě to tak nemůže být. A dokonce je to tak, že ty existující strany všechno dělají pochopitelně proto, aby pokud možno stížili tom prostoru fungování třeba menším, novým vznikajícím stranám a podobně. To je realita. To mohli bychom si o tom povídat dlouho, já nechci zdržovat volbami, ale vracet se k tomu, ale například součástí toho je to, že někdejší volební komise, kterou vy ještě musíte pamatovat, která byla složena ze zástupců všech kandidujících stran, byla nahražena komisí úřednickou, kterou jmenuje z úředníků ministerstvo a už tedy strany té nejvyšší volební komisi nebo státní volební komisi nemůžou ovlivnit ty věci. Ta demokracie, to zas uznejte, svoboda slova, cestovat můžete. Pokud Pane na to Prokope. máte peníze. No tak můžete s baťohem. Je to čistě formální svoboda, pokud nemám nástroje na to ji ale realizovat. můžete pěšky jít do Rakouska třeba.